Javorník jedem, ne Libore, kurňa. Libore, hrajeme fotbal, jo? Má omotaný prst rozhodčí. Ne? Štěpo, péru! Dobrá! Napadej ho! Honzo! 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 Honzo!
Vamos, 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 v
Česká. Česká to bude. Nebudou tady stavět nějaký padráky, nebo tam bude? Tak něco vidíš tam? Jo. Jo? Bude to v televizi? To nevím. Ty tam máš dírku. Jste to schválně na paleček. Jo, aha, no tak to si tam dají paleček. No jo. Aby nestudili ručičky, no to je pěkný. To já chci taky. Já chci taky. Na paleček nemám. Já nemám na paleček. Nemám. Trance, já se to budu muset udělat, mě tak všechno vyhledat máš. No tak to mám, ani doma to nemám. Nemocnost. Byla to pravda.
Neříkej. Co to je za věc? Ten zve pokaždý, když je do vzduchu. Pokaždý zve au. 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 Ne, vůbec to nebyl au. A to nebude patřit se. Tata je v práci. Tam je. Ještě tady čtyři góly, jo? Tak si to počkej.
ať ho naklín a běž modelovat, jo? Tak modeluj. Tam je strýka, hele, Karel. On to dělá smáže. Hele, spadá ti ta plastelina. Ty mě zlobíš? Ty mě zlobíš takhle? Co udělej? Já se podívám, co umíš udělat, jo? Modelíru, no. No po, babička se bere. Yeah.
Okay. Okay.
On to sebral, viď? Co to je? Mám pivo! Tam dolů mám sednout? Tam ne, tam je to fóra. Do mě, Co to tady dělá? Půjčá tam slezu, vydám. Já tam už nejdu dolů, tam se bojím. Ale podívej se, pán by tě vyhodil s tím. Hele, už má ruku nahoře, podívej. Já jo. Ale spadl, dávej pohled, spadl.